Demand time out, co jsme time outovali? Něco se nám nepodařilo. Hele, máme 2 bodíky a 800 dní, to není dobrý, to není dobrý. Neuděláme ještě jednu hospodu tady někde? Kde je tady hospoda? Tady je hospoda. Tam nikdo není, ale. Takže tam nikdo není. možná není čas na to tam jít. OK. Stavíme ještě jednu tavernu. Šopni to rádio, jestli nemáš rádio. Co, kde? Ha. Huh. Comes with 2 bus stops. Buses will transport passengers between bus stops. Oh! Eh. Stanice cirkusová. Jak terrain is uneven? Já ti dám uneven. Stavíme tohle. Můžeme rovnou postavit, peněz máme dost. Tak a... Jo, ono se to nespojilo, to je krásný. To si děláš srandu, ono se to nespojí. Jako fakt? Začíná mít flashbacky ze City Skylines, teda. Tam by měly být 2 zastávky, nebo co? Place starting bus stop. Place... ending bus stop. Třeba sem. Tak. Ať ty lidi tam můžou víc cestovat mezi tím. To chodí víc lidí. Rádio, jaký rádio? Kde máš rádio? Early elections. Jako budovu myslíš? Jo, tohle myslíš. Radio station work mods. Ale kde je rádio, ty bláho? Fast food joint. Media entertainment. Jo, tady, jo, vidíš to. Increase the liberty. To ale to zvedá svobodu. Media a vzdělání zvedá jakoby svobodu v TT. To nechceme zvedat svobodu. Svoboda není jako úplně ideální, jo. To lidi nemají rádi. Dneska si hrál Hearts of Iron 4 za Československo a založil si alianci s Jugoslávií a Rumunskem. Společně jste porazili Maďarsko, které si celé zabral a teď čekáš na Ádu v další krok? Oh, zajímavé. Jo, to je asi dobrá cesta tudy má. Nezaměstnaný jeden. Ty kráso, my potřebujeme lidi. Já potřebuji splnit tu cestu obchodní. Jak jsme na tom s tou obchodní cestou? Jak nic? Proč nic? What the hell? Všechno leze do toho? Jak zajistím, aby to nelezlo všechno do toho? Oh. Snížíme upkeep, údržbu těch rančů poblíž, ale tady nejsou ranče tam.
Ještě byly ale nějaký edikty na přilákání obyvatel, a to asi nemůžeme. Not fulfilled research blue building permit. Permit, ok. Mandatory siesta, no free lunch, advance. Free housing, citizens pay no rent, decrease capital standing, decrease communist tension, penal colony. Church fee, no friend. Třebu ještě o dva bodíky zvednout tu zábavu, sakra. Jo, to je fan quality, aha. To mají úplně nulovou fan quality. Tady mi nikdo nechodí, ty bláho. Jak to? Je to daleko asi. Asi daleko. Když nemůže jít člověk do botanické zahrady, tak postavíme baráky přímo naproti, aby mohli jít. A Sestro, já mám 2 cirkusy už, ty kozo. Co jste mohla přijít dřív? Třetí cirkus teďka stavět? No to nemám lidi, hele. Proč ne? Jeden cirkus ještě bude hodit asi. Quick build. Mě fakt nechodí lidi, ty bláho. A vidíš, to se sem nastěhovalo lidi hnedka. By se mohli jít, ale... Už tady nechodí lidi. Butterflies, můžeme koupit motýly. Máš dost volných baráků. V baráku je volných dost. Vacant homes. 22. Baráku je volných dost. 2 nezaměstnaní vysokoškoláci. To je mi na středoškoláci. Nebo botanická zahrada není zábava pro chudý. I je... Broke. Je úplně pro ty... Úplně každý tam může jít právě. Úplně každý tam může jít. Pa, pa, da, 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 da. Ale nechce se jim tam. Je to spíš asi fakt daleko od toho, no. Od těch obydlí. To jsem právě myslel, že by mohlo pomoct tady udělat tu zastávku. Autobusovou. Jak si ty lidi můžou jako přepravovat. Blíž. A nám to nestoupá, ale to je blbé. A zajímá mě, proč ani tady v té taverně nejsou jako lidi. 21 support máme jenom, what the hell? Percentage of citizens that would certainly vote for you in relation to the total number of citizens eligible to cast a vote, the actual... No, máme fakt nízkou podporu, jako. To není dobrý. Hele, budeme muset vydat asi nějaký edikty, který ty... A přitom jsou lidi spokojení docela. Svoboda? Možná zvedneme svobodu? Já nemám ty zaměstnance, ale na to. Možná vydáme nějaký edikty. Dáme to jídlo. No, jasně. A... Efektivitu všech pracovních míst o 12% snížíme. A zvedneme kvalitu. Tohle to chci určitě. Teda určitě. Children on to come, no, nejsou započteny. V rozhodování o té ekonomickém bohatství rodiny. Takže nám zvedne jakoby se množství těch. To by se nám měl zvednout a... Raidy můžeme, sakra, ale že jich můžeme... sakra, můžeme. Rescue many. Pirates find castaways with focus on the... Jo, dáme tohle. Jsem zvědavý, co to bude, proč ne. K
kytičky moc obyvatele nezajímají. Vypadá to tak, ale... my chceme zoo s exotickými zvířaty. Ještě udělat restauraci, ale to bude pro dražší. No jasně, well off. Ale pro dražší, pro bohatší. Já bych udělal tohle, ale už vyzkoušíme. Tady postavíme tavernu. Tady ty lidi mají, protože tady je to... fun quality, total, jako úplně... Jo, on tady nikdo ale nebydlí, aha. Tak to je jedno, ne? Tak to je jedno v tom případě. Hermano. Hermano. Cirkus je zaplněný, cirkus lidi baví. A je ne úplně, ale... To nechci. Decrease sugar consumption. To chci, sakra. Proč to nemám? Snížit spotřebu cukru. 290 dní na toto zvednout o dva bodíky. Nám se to zaseklo, už se nám to nezvedá. Shit. Co můžeme vyzkoumat ještě? Free wheels. Every pro citizen can use cars. Decrease capitalist standing by 15. Increase communist standing by... Ah. Tady by mohlo něco být. Tady by mohlo něco být, sakra. Bells to bullets. Tady ale nic se zábavou není. State loan, státní půjčky, ne, prohibice. Prohibice je jediná se zábavou, ale to snižuje právě. To je na prd. Ti chudí si ještě budou plácat za alkohol peníze jako zábavu, jo jo. A ne jak zůstat chudý na pořád. Nevím, hold, tak to asi nesplníme. Se nedá nic dělat. Hele, ale zvedla se nám podpora. Jak jsme na tom s lidma? No, kolik máme lidí nezaměstnaných? Dva jenom. Kolik dělá lidí zde? Co kdybychom udělali další cirkus? Třeba... Ještě jeden, evidentně můžeme udělat třeba. Tady je docela... Tady jsou ještě nějaký baráky. A stejně ho musíme udělat kvůli té sestře. Můžeme udělat tady cirkus. Hnedka vedle školy, nebo co to je. Uděláme ale si vždycky myslím, že to je pauza, ten mezerník. Máme quick build. Jasně, to jsme postavili. No já se vlastně nemůžu podívat, jaký máme vztah s nima. My jsme vám zadali do té ústavy něco, tak... Vztah s váma zlepšovat nebudeme. Věřící. Teď to záleží na pirátech, jestli nám někoho přivezou, protože evidentně moc nepřitahujeme pozornost. Hele, 35%. Cool. Podpora nám stoupá. Peněz máme dost, ne? Peněz máme spoustu. Peněz máme spoustu, ale... nemůžeme přilákávat jako... To se nezvedá prostě. To bude v něčem jiným. To nebude v počtu budov. Bude v něčem jiným. To je zajímavý nám. Od té doby, co jsme začali hrát, tam přibylo 70 lidí. Ale stále máme 5 prázdných pracovních míst a 2 nezaměstnaný. Tak nevím, kam to mizí, ale... Máme nějakou širou ekonomiku tady někde. Nějaký černý trh práce. No, tak to se nepovede. Ale vzdělání jsme dosáhli 20%. No, když jsme to zvedli na 20 z 20, tak aspoň něco. Nebudou mít zábavu, ale budou vzdělaný.
Možná to bude kvalitou těch budov? Tady se nic už ovlivnit nedá, jenom režim, ale ten musíme vyzkoumat. A ten ovlivňuje jenom množství jakoby míst pro návštěvníky, tady pak peníze z toho a počet pracovních míst. Takže tam jako nic moc ovlivnit nemůžu. Ne. Jasně, to se nám povedlo, výborně. 414 lidí. No a najednou máme 12... What the hell, co se stalo? Piráti nebo co? Ale Leopardlice. Jo, Piráti. OK. Piráti... Hele, můžeme si vzít Stonehenge. Kolik to stojí? 5000? Chceme Stonehenge? Nebo... Hagia Sophia? Vezmeme Stonehenge. Hasiči nemocnice? To nevím, jestli bude ovlivňovat jako zábavu a spokojenost hasiči a nemocnice. Nemocnici máme. Public services. Hasiče nemáme. Zvyšuje šanci na přežití lidí, kteří se snaží utéct z hořící budovy. Z hořící budov. Ale hasiče bychom možná mohli, ale... dobrá, co my, na co, co teďka chceme? To je ten problém. Ta obchodní cesta, to se stále neděje. Což je zajímavý. Proč se to neděje? Proč jsme nevyobchodovali ještě ani jeden kus cukru, jako? Ani zrnko cukru jsme nevyobchodovali. Proč? Protože to je moc daleko od toho přístavu? Nebo protože všechno nám spotřebovávají ty? Tam je spousta cukru. V tom. Tady je... Mně přijde jako, kdyby to nevozili do toho přístavu. Buenos días, el presidente. Buenos días, Acer. Senior Acer Javor. Všechen cukru sebere rům. No právě, ale přesně takhle jsem to měl i na minulém ostrově. 4 plantáže, nebo 5 dokonce. A 2 destilérky. A přesto to vozili do... toho přístavu. Takže jako úplně netuším, čím. Jedině jim zaplatit asi více. Zaplatit komu více? Jako v cirkusákům? Jako větší budget možná. Ha, OK. Tady se nepíše, co to ovlivní. To zvedne kvalitu jejich práce, ale kvalitu... Dobrá. Co chceme... A teď je... Teď je botanická plná, vole. Fakt? Do not panic, presidente, but I bring news... Jo, Team Strophy stejně potřebujeme. Jak jsme na tom s tím fan? Almanach. 49, to kleslo o jedno, shit. Co nemáme? Liberty, svoboda. The liberty level of the area surrounding the citizen zone and workplace will affect their liberty happiness every time they work or rest. Citizens with very low liberty might be... jsem si to vypnul. might secretly decide to become rebels. Ok, takže čím bude menší ta liberty, tak tím větší je šance, že se stanou rebelama. To znamená, my budeme potřebovat udělat opravdu asi tu radiostanici. Question mark? Ok. Co je to ten blesk? Co to dělá? To pokryje tohle z toho. Ok. Tady uděláme parčík ještě dvakrát, jedna se tam vleze. Tak. Tady bychom taky mohli udělat pár parčíků. Aby to nějak jako vypadalo tady. Dvakrát dva, vleze se nám někam dvakrát dva. Tady se nám vleze dvakrát, tady se nám vleze dokonce dvakrát tři, ne? To víš, že jo, tak to by měl.
Měj se a zrali, čau čau. Nože dobrá tedy. 414 lidí, kolik z nich je nezaměstnaných? 27 středoškoláků a ok. Nimiče, vítej, díky za follow. Vítej. Možná mě napadá jako, že to je daleko moc od toho doku. Ale rum vyvážej, takže to není ono. Rum vyvážej. Takže to není daleko. OK. Co tady máme za farmu mimochodem? Na prasátka, že jo? Zkusme udělat nějaký další ranč asi. A nebo ty rybáře bychom mohli. Jasně, teď tady máme to, teď tady máme... No to, to nám chybí určitě. Taková, takový racek. Kolik budeme mít peněz? Moc je na tisíc a je jenom jeden člověk. No, ta populace je tady opravdu nic moc. No hlavní peníze získáváme z těch prken z toho dřevařského průmyslu. Tak, my potřebujeme Teamster Office. Teamster Office bychom mohli, tady máme jednu, tady máme druhou, takže třetí bychom mohli dát někam semhle, aby to bylo tak nějak, no počkej, to můžeme dát spíš semhle, protože tady budou další farmy asi. Takže můžeme dát semhle. A tady můžu něco postavit asi. Canaries dělá produces either pineapples or fish to produce canned foods. To dělá to. Jo, to je, že potřebuje elektřinu. Jo, už vím, to potřebuje elektřinu, proto je tam ten blesk. Jasně, jsem taky chytrej, že? Ticho tam vzadu. Elektřinu. Kdy jsem to viděl? Tady. Substation. Ježíš, máme power plant. OK. Process coal to supply electric power provides... Jo, takže by to chtěl asi uhlí, co? Expand electric power grid coverage emits pollution. Počkej. Jo, to bude asi fungovat něco, jak bylo v Jurassic Worldu, jak to rozšířuje dál ty. Jo, takže těžbu důl na uhlí. Důl, ok. Nazdar Tome, přišel jsi až teď, tak se omlouvám, jestli se mýlím, ale neznamená to focus building budovu, do které se to má vozit prioritně? Ok. Focus building. Ne, focus building znamená, že ti to přesune na tu budovu. Takhle. Tady není nic, jakože tady máš přesunout na tu budovu, tady máš změnu surovin, tady máš zbourat, tady máš jenom statistiky, tady máš upgrade. Tady bychom mohli postavit ranče, to je fakt, to by se nám vyplatilo. Tady máš efektivitu a tady máš popis. Tady není nějak, jak to ovlivnit, aby to vozili do toho... The citizens are demanding elections, Presidente. It seems that they want a choice in how they are ruled. So selfish. Volby, skvělé. Máme jenom 30% podporu a 43 nerozhodnutých voličů. Tak, a... Ano, problém je ve svobodě. Liberty, happiness, jasně. Militaristi jsou nejlepší frakce. Co tady mám vlastně? Liberty Prince does not... Militaristi a... máme problém se svobodou. Naši generálové jsou nejlepší. tak jako... vychvalovat jakoukoliv síle frakcí je docela blbý, když máme problém se svobodou. Ale uvidíme, co dělají militaristi. Blame superpower spojence a... Co vylepšíme? No, Liberty nevylepšíme. You cannot make promises since the people still remember that you broke the last one.
Nemůžeme dělat sliby, protože lidé si stále pamatují, že jsme porušili ten předchozí. OK, to je dobře. Ale 56%. Dobrá. Můžu to zrušit, tu řeč? Nemůžu. Fuck. Hej, byl byste tak hodní a vyplnil mi tento anonymní dotazník? Hlavně by mi to pomohlo výsledky použít jako podklad pro seminární práci, díky. Okay. Ah, shit. Mislead with their very name. Their propaganda is advanced, but we shall not be fooled. It is you, my friends, who I thank for making me what I am today. I am proud to be your presidente. Viva Tropico! Se nespojilo, nebo? Ty cesty jsou tady fakt příšerný, jako to musím... Budování silnic a cest. A smaže to samozřejmě celou. Ano. Ono to nemá, že... Okay. Tady nemáme elektřinu. Tak, nerozhodnutí voliči. A jak... No, to si potřebuji asi zopakovat tutoriál na tohle sto. Politika. Máme nerozhodnutý... Ne, to jsou undecided tady. 111 nerozhodnutých voličů. Jak můžeme voliče přimět, aby... Měl bych zatknout Penultima, jenom abych viděl, jak se bude tvářit. OK. My můžeme nikoho navštívit? Proč nemůžeme nikoho navštívit? OK. Možná když budeme vydávat různý jakoby pod... Jo, jakože... Se jim to bude... Decrease the construction cost of all residential building by the edict transfer. Tohle je dobrý. Sníží to cenu budování těch budov pro lidi o 50% a je to na 5 let. OK. Akorát nám se podpora velice snižuje. Housing. Proč je nerozhodnutý? Zvedneme Liberty, aby měli víc, noviny máme, knihovnu máme, noviny bychom mohli zvednout, nebo postavit ještě tady, ale... Postavíme v rychlosti. OK, to nám klesla podpora najednou z ničeho nic. Dobrá. Škoda, že tady není nějaká soupisk people. To je ono, ale... Happiness. Crime safety faith. Počkej, oni jsou... Ups, oni nemají kde bydlet. Spousta lidí nemá kde bydlet. Ups. Budete bydlet vedle botanické zahrady a budete tam chodit, vy.
Pracovní místa potřebujeme vytvořit, protože máme, myslím, že hodně nezaměstnaných, že jo? Yes. A high school. Dobrá, dá se nějak ale rozdělit, to se nedá, co? Rozdělit ty budovy, nebo aspoň vidím, kdo tam pracuje? Nebo jaký typ? Ne, tady prostě není napsáno. Dobrá. Jak jsme na tom tady? Počkej. Industry, průmysl. Co budeme chtít dělat? Ranče tam postavím nějaký tady. Můžeme postavit továrnu na... Jo, to potřebuje elektřinu. Shit, ne. Creamery, process milk to produce cheese. Okay. Milk, můžeme dělat mlíko. Na sejra a pak postavit tohle. Okay, to by šlo. Takže tady postavíme ranče. Na... kozí mlíko. Okay. Tak. A postavíme creamery. Jestli to sem nevleze, můžeme postavit klidně tady, ať to je zde. Tak. Uneducated. Kde pracují vzdělaný lidi, sakra? High school, education required. Tady pracují čtyři... To je ambasáda. Knihovna. V knihovně budou pracovat, tady jsou tři. Nemocnice, tam by mohli pracovat. Ne, college, aha, ok. Policejní stanice. Ne, uneducated, ok. To je trošku, nevím jak, co nějaká pirátská výprava. Jo, výborná připomínka, skvělé, počet hvězdíček u zaměstnanců. Co? Jo, a furt nemáme zvednutý support, sakra. A to možná uděláme těma pracovníma místama, že budou méně spokojení. Jaký počet hvězdíšek u zaměstnanců? Kde? Já potřebuji zjistit, který budovy, a to tady, jako... Jo, tady to je, už to, jasně. Ty čapky a pod tím jsou ty hvězdičky, jo, už... Když je tam jedna, tak je to nevzdělaný, když jsou tam dvě, tak je to high school, a když jsou tam, počkej, nemocnice, schválně, tam budou tři, že jo? No jasně, tři, college. A škola bylo, škola, nebo knihovna, i tohle, to jsou dvě. Jo, vidíš to, super. Díky, lorde. Takže co postavíme? A škoda, že to nejde filtrovat, to bych chtěl ještě. Já si vždycky něco najdu. Komando Garrison, ok, government. Vládní budovy, customs office, tam potřebujeme college. Prison, vězení, to by šlo. Ministerstvo, banka. Sakra, fabrika na doutníky. Děláme doutníkovou loděnice, process planks to produce boats. OK, to chci. Jas. Můžu to postavit tady? Aha, to víš, jo? Tady bude v téhle zátoce budeme produkovat čluny, lodě. No tak, to je paráda. Postav mi to zrychleně. Jsme v mínusu brutál teda určitě. Tam by to mělo hnedka nasázet nějaký lidičky. Přesně tak, v tom okně, kde stavíš budovy. Jo, díky. No, a teď jenom zvednu tady tu podporu, sakra. Pss. Tak, jak jsou na tom? Nezaměstnaný, 4 nevzdělaný, 9 středoškolsky, homeless. Stále máme nějaký homelessáky, takže ještě postavíme další bunkhouse. Někde. Tady ten ranch.
Jo, my tady máme mlíko vlastně, víte to, my produkujeme mlíko zde i. Ale i zde. Jo, ale tady jsem dal, fuck, ne. Mě to. Pozabijte všechny krávy, nakupte, pozabij to. A nakupte kozy. Ukradněte tady vedle ty kozy. Jak dlouho to bude trvat? Dlouho.